Maré zkoušet. Matěj, hlídej si to. Pracuj si toho, už se rozeběhni, běž, pojď. Luky! Podlány. Pojď Tomas, jdem. A už obsadíme hráče. Do strán, pojď. Hej, ve! Tomasy! Tak. Tady! Dobře. Honza tam, Honza, Honza. Pojď do hry. Dožívej si nohou, klidně. Pepo! Oranžový. Najte, volajte, věď si normálně si věď. Pojď. Pojď, pojď. Honzo, Honzo. Pojď, neboj se, pojď. Výborně, Luky. Tady odsaď. Pojď, Mati. Tady, Mati, Mati. Tady. Tady. Druhá, druhá. Ne. Haraj. Jak to viděl. Matý, před bránu, ale hrajem. Musíš hrát, Matyáš, hrát před bránu. Od brány každé jedno. Co? No, oni neházejí, oni máš i kopány. Nemusí, jsou tři způsoby. Může rozehrát sám, může přihrát, anebo hodit. A z třetího dotyku může dát góla, nesmí dát hned rovnou z toho góla. Pojď tam, Luky, pojď. Pojď to máš, pojď. Zrychlete to. Je to v dobrých pravidlech, jo, hele. Hej, Pepo, Pepo. A pojď, Pepo. Hej, Pepo. A vystřel. Dobře, ale. Dobře, Tomáš, výborně. Tak. Tady. Pepo. Jo, tak. Jo. Tady. Pojď dopředu, Martin. Pojď se zoudnout, pojď se. Pojď. Tady! Pojď, pojďte souvnout tohle, pojďte souvnout tohle! Je to v pravidlech, malý ho poznal. Martine! Tady! Tady! Obsaďte si je! Lucko! Pojď tam, pak. Pojďte dál, půjď. Hezky, Lukáš. Dobře, Lukášku, výborně. S balonem před bránu. Pojď hrát, ale ne, že se mi bají do sebe. Tady dopředu, tu se mi. Matěje, nemáš. Výborně! Krásně, výborný. Lukášku, pojď na chvíli, pojď. Přesně. Výborný. Ondro, za chvíli pojď ty, jo. Pepa, je naprosto. Tady! Deni, a pak pojď ty. Honzo, pojď, Honzo, ještě hraj. Martine, vem to. Hezky. Honzo, dobře. Rušeme míč, Martine, nedopadne. Jdi dopředu, ještě polové. Oranžový, šádý. Nepo, a netahej. Netahat, jo? Obsaď, tady k tomu zadejný buchat. Dáme má, dám to hlavu! Tak a pojď tam. Nech to. Nevadí, Míšo, jenom se na to dávej pozor, ano? Zadejte si to tam. Pojďte před bránu. A máte ho toho hráče! Modrý, máme, pojďte, kluci, jdem!
Míšo! Matěj, to je strašný. Matěj už dejká, koukám. No. Ty se dokážeš napracovat na sebe, na všichni okolo. Matěj, volej! Výborně, Lucí! Výborně, Lucí! To bylo super, Marti, super, oba dva, jo? Míšo, pojď! Je opred, hrajeme tým! Martine, nespěchej, klídek. Ale zatím neměli ani jednu krávě sedla na nohu. No. No. Zahráče, to nemusíš ničemu. Zahráče, musíš mít před sebou, Martine. Tak pojď, pojďte se, pojď! Ondra. A co vlep, pojď, Ondro, na půlku. Martine, to! Martine, pojď! Pojďte, Martine. Běhání. Dobrý, Martine, Matěj. Jo, a tam nejste s Pepou dva. Dobrý, Matěj. Matěj, couvej! No je tohle možný. Zrovna Martin, který včera prosil tu sítě, že jo. Asi se přetrénovali včera. Je to možné. Jsou uvařené. Denisku, kde to hraje? Teďka hraje to cestu. Hojce. Dobře, Tomasi, perfektní. To je škoda. Není na tlačku tak. Mezi bránku a soupeře, jsou špatně.
Martine, vstávej, neválej se tam. To za to nevím. Pojď za bez zpátky, zabrni si, pojď. Dobrý, konečně. Trošku vejš. Tak co, tak je skladíme a jdem na to, ne? No.